Zdravím vás, já jsem Myšan a dneska to bude na mém kanále něco netradičního, jelikož, jak si můžete všimnout, už jsem tady vystavil kostky 2x2 až 3x3, 4x4 a co bude pokračovat dál, můžete už vidět v popisku videa. Dneska to totiž bude unboxing kostky 5x5 od Moju. Jinak 5 jsem v kupování kostek zatím skončil, protože obecně kostky, které nemají pevný střed, jako 6x6, se mi zdají takový trochu nestabilní, nebo trochu moc. A já si myslím, že můžeme přejít k věci. Otevři se. Tak. Takže je to bílá kostka, stejně jako 4x4. Je to nevadí moc. Možná, že to vypadá i líp, ta kostka, když je bílá. Tak, dostanu se to. Musel mi poslat díl, protože černou už neměli na skladě. Tak, konečně jsem vyhrál zápas s Ikelitem. Tak. Já si myslím, že můžeme přejít na první tah. No. Možná bude potřeba trochu provazat. To. Wow. Je možná trochu moc utažená, se mi zdá. Tak já si myslím, že to by bylo pro dnešní video všechno. Jak jsem zjistil, že ta kostka 5x5 je dokonce i menší než to moje 4x4. Což je docela divný zjištění. A to vůbec nevadí. Lajkujte, sdílejte, komentujte a pokud ještě nemáte, dejte mému kanálu odběr.